Strana 56, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte obvod úhelníků. Obvod mnohouhelníků, to znamená sečíst délku všech stran. Tak já se pustím do A a vám potom nechám na výběr. Tak jak to vypočítáme? 2,8 plus. 4,5 desetin, další strana v obvodu 3,7 desetin plus opět 3,7 desetin plus 4,5 desetin. Tak a teďka sčítat, asi teda postupně, já asi takové ty dílčí výsledky budu psát na to. 2 plus 4 rovná se 6, 8 plus 5 rovná se 13, takže žádných 6. 7,3. Tak, teďka 7,3 tři plus 3,7. Tři tohle je 10, ale tady už vidím, že tohle je také 1, takže to bude 11. 11 plus 3,7, takže to je 14,7 desetin. A teď K14 plus 4 rovná se 18, ale desetiny 7 plus 5 rovná se 12. Takže pozor, 12 to musíme jednu přidat. Takže 19, dvě desetiny. Tak, to je můj výsledek. Jsem zvědavý, jestli jsem, se, jestli jsem dobře počítal. No a vy si vyberte B, C, D. No a zkuste aspoň jeden obvod mnohouhelníku spočítat a potom se podíváme na řešení. Takže přerušujte video a počítejte. Tak co jste si vybrali? B, C nebo D, nevím. Tak, tady je přehledná tabulka výsledků. Takže já jsem tam opravdu vypočítal 19,2, no a vy u B 74, u C 19,9 desetin a u D 10,8. Bezvaný. Takže na výpočtu obvodu mnohouhelníku jsme si procvičili sčítání desetinných čísel.